Ahoj, děti, podíváme se na dělení číslem 4, strana 5. Nejdříve si přečteme úvodní pergamen. Dělení čtyřmi může také znamenat, kolik skupin po čtyřech můžeme z daného počtu vytvořit. Podíváme se na Matýskou kouzelnou tabuli a trošku si to blíže vysvětlíme. Nebo nám to Matýsek vysvětlí. 40. 40 kuliček, ne 40 smajlíků, děleno čtyřmi. Rovná se. Takže budeme tvořit čtyřice. Dvě, třetí čtveřice, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá, desátá čtveřice. 40 děleno čtyřmi rovná se 10. Proč to tak je? Protože tady máme 10, 9, 10 skupinek po čtyřech. Ano, v každé skupince máme čtyři smajlíky. 10 krát 4 rovná se 40. Nic nepřibylo, nic neubilo. Podíváme se na první cvičení a přečteme si zadání a vypracujeme. Količka zakroužkujte po čtyřech a příklady vypočítejte. Takže tady mám 40 koleček, dělím je po čtyřech. Oni jsou tady už trošku předkreslené tak, aby se nám to lépe znázorňovalo. Takže teď jsem to vůbec nepočítal. 40 děleno čtyřmi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, jako to bylo na té kouzelné tabuli. Protože 10 x 4 rovná se 40 neskusím ten další řádek, zkusím třeba až tenhle ten poslední na této straně. 24 děleno 4, je tady 24, 4, 8, 12, 16, 20, 24, je tu. Takže dělám ty čtveřice, ty čtveřice a kolik jsem jich vytvořil? 6. 24 děleno 4 rovná se 6, protože 6 krát 4 rovná se 24. To už jsem zjistil, když jsem se přesvědčoval, jestli je tam ten správný počet. Tak a ještě něco lehkého. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 děleno 4, 1 čtveřice, 2 čtveřice. 8 děleno 4 rovná se 2, protože 2 x 4 rovná se 8. Rozumíte? Já si myslím, že jo. Tak se do toho dejte.